Ahoj, děti! Jsme na straně 10, nadepsané A10 a pokračujeme druhým cvičením. Tak, vidím, že je zde slovní úloha. No, pokud jste dělali poctivě tu slovní úlohu, předcházející cvičení 1, tak si myslím, že nebudete mít problémy s touhle slovní úlohou. Tak to zkusíme. Prosím, samostatně přerušte video a všechno vyřešte. Až to budete mít hotové, porovnáme řešení. Výborně, tak jdeme na porovnávání řešení. No ale já neznám zadání, takže si ho musím přečíst. Přečti, graficky zázorní a úlohu vyřeš. Takže tohle zadání se skládá ze tří částí. Takže nejdříve přečíst. Přečíst si co? Přečíst si zadání slovní úlohy. Martin má 19 korun. Vít má o 8 korun méně. Kolik korun má vít je zde? Ano, otázka. Takže pravítko a otázku si podtrhnu. Tak. A tím mám splněnou první část toho zadání, graficky znázorní. Martin má 19 korun, takže kde pak je 19? Tady. Tak a ještě obtáhnu, kolik je 19 od nuly. No, tak pozor, tohle to asi udělám ještě jednou, smažeme, protože to jsem se netrefil, tohle bude lepší. Tak, výborně. Tak, 19. Tak, a teďka druhý řádek. Vít má o 8 korun méně. A pozor, o méně. Takže abych mohl zjišťovat o méně, nejdříve musím stejně, to je teď 19, ale o osméně budu ubírat, půdu na číselné ose doleva. O jednu, o dvě, o tři, o čtyři, o pět, o šest, o sedm, o osm. To je sem. Kolik pak to je? Kolik pak to je? To zatím ještě Nevím, nebo vy už to víte, ale v každém případě jsem už graficky znázornil. No a teďka budu řešit příkladem. Tak 19 o méně. odčítáme minus. o osméně odčítáme 19 minus 8, 19 mínus osm rovná se jasný 11 to už jste dávno věděli, takže sem dopisuji 11, ano, tady je 10, 5, 10 a jedna k tomu 11. No a řešení zakončujeme vždycky odpovědí, ale na nějakou otázku. A tu mám potrženou, kolik korun má vít. Odpovídám, vít má 11 korun. Tak opět využij pomůcky. Vít, velké V, od velkého musím tady ze spoda, vít. Tak pozor, abych neměl vít. Vít. Takhle s čárkou. Má. Vít. Má. Jedenáct. Korun. Tak, RUN. Tečka na konci věty. Tak, a já si můžu očkrtnout, že už jsem vyřešil, no ale tím to vlastně nekončí. Ještě bych si to měl zkontrolovat. A i vy. Tak, příklad máme správně. Tady znázornění, grafické znázornění, taky vít má 11 korun tečka na konci bezvaný. Takže i tohle máme správně. No a co vy? Dělali jste to samostatně? Jak jste dopadli? Já si myslím, že dobře tohle to zvládáte.